vole, dělej. Ej, kalkočury. Dělej hovna zas, vole. Jaj, pičám, když nebyl líková. To je, vole, jak to tady na někdy no vidíš to, vole, to je to, když se doprocházet. No tak jo, ale to musíš tě tak hodinu a půl spát minimálně. Tak to je nářez, ty vole. To já jsem byl tolikrát v piči, vole, a Dej, vole, sám. počkej, Vole. jako si se Palos něco vydrží, vole, ale musíš počkat chvíli, vole, a bude na Jej, teď se chytnou, vole, a hodí rybu za chvíli hned, vole. Píčo, tak to je moc. Zvedni to na nohy aspoň. Prvně drží za nohu. Pojď ten kalíč. Ať se je projít, vole. Skurve ještě kalíč, vole. Pojď se projít, ať se projít a potom bude kalit. Ne, to bude mokré. Pojď, vole. Ne, já se s ním projdu, Langy. Ne, ty taky nemůžeš chodit. Ne na to, přibej, vole. Já jsem střízlivý, mrz, vole. Je na cestu vůbec nechoďte, vole. Nebude tak mokrý, pičochu. Palonzi, on furt plive tu krev, Palonzi, vidíš to? On se tam odplivil, krev. Počkej. Palonzi prostě. Čury, jakou já ráno. Palonzi držela čury, pičo stála, pak tu přes nos. Hned krev, ochu. Už jsi v klidu, jo? Jo. Pojď, zima. Není zima. Já si čem, Palonzi, pojď dál tánu, pojď dál tánu. Dáš ty jaký? Pojďme. Pojď. Hej, kde chce toho ruma? Hej, pojď, zvednem ho nějak. Píčo, jak se mě chytl, já jsem nechápal. Pojď tam mnou. Langy dáš jí? Nedám. Je to jsou kokoti, vole. Mára ho tahal, vole. Mára, vole. Tahá, vole.